Lajle. Mně se nechce. Když se jim na to párty nechce, tak půjdu sama. Zbohem si jenom. Zabloudila jsem. Sydney je sama na moři? Musíme jí najít. Ahoj, ahoj, já jsem si já. Pozor na tu obří vlnu. Kde to jsem? Výlet na Tropical Island část druhá. Jsi v pořádku? Kdo jsi? Kde ses tu vzala? Co? Kde to jsem? Kdo jste? My jsme Shiny Shells. Vzpomeneš si, jak ses sem dostala? Pamatuju si, že jsem našla v láhvi pozvánku na párty. Já to věděla, Coraline. Moje zprávy v láhvích zafungovaly. Pak mě vlna vyhodila z loďky. Pomohla mi mořská pana. Sia, mořská pana! Vítej na Tropical Islandu. Já jsem Mary. Ukážeme ti náš ostrov. To je milé. Jo, a mě říkají Sydney. Já jsem Coraline a tohle je Sandy. Party může začít! Pirátská loď! Ani hnout, miminka. Ani hnout. U Neptunova vousu. Na palubovi suchozemčata. Ukážu ti Tropical Island, bude se ti líbit. Palmový háj, je tu příjemný stín. Tady máme sopku. Paráda. A tady bydlíme. Moc se mi tu líbí. Všechno je krásné. Domečky, lahvičky. Škoda, že tu nejsou mý kamarádi. Můžeme přece poslat další lahve s pozvánkou. To je něco. Pravá pirátská loď. Řídí se to jako auto? Ne, tak docela. Co jste dělali na širém moři? Party, Sydney, ostrov, mapa, lahev. Ostrov? Party? No jasně. Slavný Tropical Fest. Je to dnes. Jedem tam. Žádný strach, já vás tam zavezu. Znám moře jak svoje vlastní boty. Tudy, tudy. Jejda. Plnou parou vzad! Party může začít! To ne, koukejte, už začali! No tak, Elo, ať nepřijdeme pozdě! Kamarádi, přijeli jste, tak přece. Teď může party opravdu začít. Life is just a party, so it's time to play. Now we always got something to celebrate. Dancing all day, love our tropical island. Feel the summer breeze and the warmth in the sand. Yeah. Báli. Zmizela jsi. Když vy jste jen pořád chtěli ležet na pláži, ale moc jste mi chyběli. Taky jsi nám chyběla. To je tak krásné. Tropical Magic Tears! Páni! Oh. Lehátko je moje! Tak tomuhle říkám prázdniny. Ještě jsem vás nepředstavila. Elo, Fancy, Lady, to jsou Shiny Shells. Bude se vám tu líbit. A ještě něco. Zachránila mě mořská pana. Mořská pana? Páni! Ahoj, jmenuji se Sia. Quack, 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 quack.